Je pět spařmení deskových hradovánek. Chtěli byste postavit své mocné, bohaté nebo vědecky založené město? Plus postavit pár divů světa? Tak neváhejte. Jedna z nejlepších her pro dva. V malé krabici se nachází velká spousta zábavy. Za mě můžu jedině doporučit. Představuji vám hru 7 divů světa duel. Za hru na tuzemském trhu můžeme poděkovat vydavatelství Blackfire, takže děkujeme. A jak jsem říkal před chvilkou, hra je určená pro dva hráče od 10 let a herní doba se může pohybovat okolo 30 minut. Autorem hry je Antonio Bauza a Bruno Kettl. A tak se podíváme do krabice. Tak, v krabici máme samozřejmě pravidla. Je tam vše hezky popsáno plus příklady. Tak, to je z pravidel všechno. Je tady hezká velká přehledová karta, nebo tabulka, to je jedno, jak tomu budeme nazývat. Karta je oboustranná a určitě se někdy během hry bude hodit. Tak a než začnu vytahovat herní komponenty, tak si tady musím udělat trošku místo. V krabici najdete malou herní desku, na které máte znázorněno, kolik si přičtete výherních bodů na konci hry, když splníte nějaké podmínky. Další, co sem patří, je 5 žetonů pokroku, které náhodně vyberete. A poslední důležitá věc je tato krásná figurka konfliktu. Která vám na herní desce znázorňuje, kdo se ke komu přibližuje před brány města. Na každé straně herní desky je zobrazeno město jednoho hráče. A kdo zaklepá armádou na městskou bránu jako první, ten okamžitě vyhrává. A další, co máme v krabici, jsou karty věků, rozdělené římskými číslicemi na 3 věky. Každá karta věku má nějaký účinek. V kartách najdete suroviny, výrobky, domy občanů, obchodní budovy, vědecké budovy a vojenské budovy. A v posledním věku se přimíchávají ještě 3 karty cechů. Je tu 23 karet prvního věku, 23 karet druhého věku a 20 karet třetího věku. Plus 7 karet cechů. A jen pro zajímavost, koukal jsem, co znamená slovo cech. Význam slova je středověká organizace řemeslníků. A pak jsou tady kartonové mince. V hodnotě 1, 3 a 6. Mince samozřejmě slouží k nákupu různých budov a pro obchodování. No a samozřejmě, co tu nesmí chybět a podle čeho je hra pojmenovaná, tak jsou to divy světa. A nebojte, není ve hře jen 7 divů, je jich tu 12 a během hry se jich použije 8. Jen 7 divů můžete během hry postavit. Jak vidíte, ilustrace divů jsou hezké. Na kartách divů máte akorát vyobrazeno, co potřebujete na jeho velkolepou stavbu, a pak, jaké výhody vám přináší. A další, co tu je, je tu jedna lamokartička, na které máte popsáno, co můžete udělat ve svém tahu, a na druhé straně, jak v každém věku rozložit karty na stůl. Pak je tu bloček na zapisování skóre na konci hry. Další jsou tady 4 vojenské žetony, na kterých je vyobrazeno, kolik mincí seberete soupeřovi a odhodíte
do banky. A poslední jsou žetony pokroku. Když některý získáte, tak máte třeba nějakou výhodu během hry, nebo jednorázovou pomoc či vítězné body. A to je vše k 7 divů světa Duel. Za mě je to úžasná hra pro dva hráče. Vychází ze svého staršího bratra 7 divů, který je taky báječný, ale jestli máte problém sehnat více hráčů, tak určitě si pořiďte Duel. Rozhodně chybu neuděláte. A ještě Blackfire oznámili rozšíření Pantheon, mytologie Řecka, Egypta a Středního východu, který by měl přidat další strategické možnosti, ve kterém budou figurovat božstva. A na to se rozhodně těším. Je tady spousta možností, jak zvítězit a musíte různě taktizovat, ale samozřejmě je tam i trošku té náhody. No, možná než náhody, tak je tam trocha překvapení. Můžete se těšit na videonávod. Hra u mě dostává oba palce nahoru. A pokud se vám video líbilo, budu rád za like a odběr. Díky moc. Mějte se hezky a pařte deskové hry. Čau.